si člověk bere nebo nebere zálohy. Já u některých profesí se snažím doporučovat ty zálohy rozhodně brát. A brát je v té výši, aby to pokrylo náklady. Hlavně u nějakých větších projektů, třeba když se má něco půjčovat, nějaká technika, ať už je to produkční, nafocení, natočení nebo něco, tak dá se jednou, dvakrát za měsíc v různých skupinách na Facebooku přečíst, že někdo s někým šel do nějaký velký zakázky, zacáloval půjčovný techniky ze svýho a klient se pak vypařil, nebo nakonec z toho natáčení sešlo a podobně, mu zůstaly na krku akorát nějaký mínusy. Takže ty zálohy jsou určitě dobrá pojistka. Zálohy 100%. Pokud jako jsou to super malé zakázky nebo s klientama, na který jste zvyklí a víte, že tam není problém, tak bych asi jako nutně vždycky neprudil s zálohou, když víte, že ten vztah je v pohodě, že vždycky platěj. Ale minimálně jako i na větší zakázky, to je samozřejmě relativní pro vás, co už je velká zakázka, ale nebo u nových klientů, tak rozhodně berte zálohy, nikdy nevíte, co to bude, jak říká Tomáš, jako kdyby to pokrylo náklady, by to bylo super. Je úplně běžný brát si 50%, někdo si bere 60-70% dopředu opravdu. Já třeba u některých zákazníků beru i 70, protože čichám průšvih a prostě chcete, ano, není problém, 70% je záloha, pak bude doplatek jenom 30. A jde jako někdy taky o to, že někdy jako doplatek může být jako se spozdí. Někdo má dokonce třeba dlouhý splatnosti, což mě úplně jako štve nejvíc, zrovna dneska jsem to řešil. Jako 60-denní splatnost je prostě jako už, to už je, to je fuck off takové. Jo. A prostě vy chcete co nejvíc těch peněz dopředu mít to vyřešené, abyste na to nemuseli čekat, protože vy nechcete nést jakoby vlastně odpovědnost za to, že jako nést vlastně s tím biznesem toho vašeho klienta to, že on nemá prachy nebo je dostane díl od někoho, to prostě vy nechcete řešit, jo? Vy prostě máte mezi sebou nějaký vztah a jako myslím si, že je naprosto v pořádku brát si ty zálohy dopředu, tady někdo píše dokonce 90%. Jak u koho, no? Ale, zase, ale zase, jako na naštvání, ale zase... Když jsou, ano, ano. To je další věc, jo. Ale jako když jsou třeba velké zakázky a je tam více jako nějakých milníků, tak vy můžete vzít třeba 50% dopředu, začnete práci v nějakém bodě, vezmete třeba 70%, nějaká práce už se, nebo dofakturujete dalších 20, nebo 25, dodáte nějaký ty výstupy vaše a tak dále a pak se pracuje dál. A pak se zaplatí třeba dalších 25, jo? Protože vy chcete samozřejmě ten přísun těch peněz průběžně a ne, nechcete čekat celou dobu, až se za 2, za 3 měsíce třeba nějaká delší zakázka dodělá, ale chcete průběžné platby za to, co průběžně třeba dodáváte. Jo? Takže to je samozřejmě jako na místě.